Syrop uvidí, ať to... A vy mu vaříte, nebo dostáváte? Ne, jenom granule. Jo, ten můj taky. Tvaroh. Vodkama. To je správný, já už mám před měsícem, jak byli, jak si hráli a teď zase znovu. No ten můj furt smavne, minule byl ještě takový světlej. A kolik je mu je? No oni jsou úplně stejně starý, taky 4, teďka mu budou 4 měsíce. Tak tomu bylo minulej týden 4. No, on teďka o víkendu, no. Ne, 4, viď? Nego ty. Ale ne, on bude jistě, ty... teď už bude těch 30 kilo, no. Jo, 30, no. Tak to Niko už má 15. No, no minule měl 20, jste říkali, a ten můj měl 12. No. Kolíne. On už možná bude mít 16 teďka. Kolíne.